Vstupujeme do poslední části naší konference a tentokrát se budeme věnovat situaci v našem blízkém sousedství. Máme tady referenty ze Slovenska a z Polska. Polskem jsme začínali a budeme jim také končit. Téma zůstává zase otázky ekonomické demokracie. Budeme se snažit tentokrát také, aby to bylo blízko praxi, to znamená sdílení nějakých zkušeností, jak se občanské iniciativy tímto tématem zabývají a jak se s ním vyrovnávají, nebo jak některé ty pokusy realizují. Já rovnou tedy předám slovo kolegům ze Slovenska, to jsou Petr Vitek a Eva Rejčanská, Utopia.sk. Já myslím, o Utopii SK už leckdo leco slyšel, ale je prima vás tady mít opravdu naživo, takže jsme zvědaví. Prosím, dejte se do toho.